Tohle už je několikátej bushcraft od firmy Becker Plus. Oni celkem... Já myslím, že tak druhý, třetí. Tohle myslím si, že je tvarově nejpovedenější. Plus ta moderní oranžová. Já už musím říct moderní, protože se vyskytuje čím dál častěji. Jsou tady černý spacery. Vypadá hezky. Zvláštní je, že u těch bushcraftů, a to nejen u Beckeru, je tady návrat 440C. Tady je to dobře vidět. Ono se není čemu divit, na ty kratší čepele, takhle robustní, je to výborná ocel. Houževnatá, řezivá, dobře brousitelná, takže pokud je bushcraft z nerezovky, pak je to dobrá volba. Becker není jediný, kdo na bushcraft použil tuhletu starou osvědčenou ocel. Pardon. Kydexový pouzdro a takovej atypický klips beckerovský.